Čus, jsem Švrnýka a dneska lidi je to skoro asi 3/4 roku potom, co jdeme s Maky natáčet vaší oblíbenou sérii. Tady máme Maky! Čusík! Máme tady další pokračování ze stěhování s Maky, až na to, že dneska to bude nastěhování s Maky. Protože dneska nebudeme stěhovat nebo jako brát věci z baráku, dneska budeme tahat věci do baráku. Protože přidali nový mod, ve kterém právě můžeme nastěhovávat nějaký lidi právě do nějakého určitého baráku. A vlastně dělá se to právě v těch starých barákách, který už jsme jakoby nějak jako udělali. Tady vidíte sami, vidíš Maky, jak tam máš přímo vedle nějakého toho jména, právě taky to žlutý, ten žlutý čtvereček. No. Tak to znamená, že tenhle ten barák můžeme nastěhovat. Takže tak my si dáme něco lehkýho. Právě, já bych to viděl u tohohle Hollis Home třeba, to by měl být asi nejjednodušší. To je jednopatrový. A vlastně dole si musíme tabem to vyměnit a tohoto je právě jakoby to nastěhování, jo. Takže jdeme se o to vrhnout, dáme get moving. A jo lidi, pokud chcete pokračování z nastěhování s Maky, vlastně předělávka jména, co si budem, tak hoďte like a jo, když tady bude prostě pořádný ranec lajků, tak prostě dáme další pokračování. Jdeme se o to vrhnout. Fakt jako, je to hodně dlouho, co jsme už tuhle tu hru netočili a vidíš Maky, že my budeme fakt muset dávat hodně věcí sem. No já se právě chci spíš zeptat, jestli budeme muset dávat jakoby přímo jenom tu danou jednu věc, anebo, počkej, čímže se to jenom, jo, auto. Jak to vzala, no, co myslíš jakoby? Nebo to je jedno, kam to vlastně dáme. No musíš teda přesně na to určitý místo, ale vidíš, já jsem to šoupnul takhle jako tam a to stačí. Dobře. Jo? Že vlastně jako ty to tam nějak jako mrdneš. A to je vlastně všechno, co vlastně po tobě chtějí, což na jednu stranu zase je docela dobrý, že se s tím nemusíš nějak jako štvát, viď? Aby to přesně bylo v daný určitý moment na správném místě. No, já vím, že ty se s tím štvat budeš, jako to mě ale nezajímá. Já jsem rád, že spíš tam použiješ jiný slovo než štvat. Je takhle. Ne, to ne. Já nejsem takovej. Ano, přesně tak. Jinak, hele, tam už jsou teda věci, které musíme teda udělat ve dvou. Dobře, tak já se zatím táhnu Počkej, hele, čuč, já jsem teďko to dal stranou a najednou mi to řeklo, že ne, má to být na tamtom místě. Tak to bylo docela ještě obtížné. Jak máš jako tohle to dát, když je to na sobě? No, ve dvou. Jo. Pojď. Ty bože, já už myslel, že to rozbiješ. No, vážně. To zvládneš sám tohle. Já si pokusím, jo, to tam nějak narvat. Tady máme nějaký prostě stolek a ten mám dát až tohle sem, jo? A tak víte, co se stane, když vlastně jako třeba rozbijem omylem to okno? Nevím. Je možný... A to jsem nechtěl udělat, promiň, ale to omylem. Pojď, já ti jdu pomoct. Dobře, yeah, dobře. Je to na blbě. Počkej. Počkej. Tak? A jdem? Ne. Běž, já nevím, já tohle nikdy jsem nepochopila, to chození ve dvou. Já taky ne. Dobrý, stačí to, než to tam. Ať si to tam potáhnou zbytek. Ježišmarja, jak mi tahle ta hra hrozně chyběla. Yeah. Ale bez srandy, já nevím proč, ale ta hra mi prostě strašně chyběla. Mě tahle ta hra vždycky hrozně bavila. Makiva, že se zase roztřískala. Ne. Já nevím, proč mi to vždycky strašně bavilo, ale Makinu to prostě úplně totálně vysíralo, ale právě o tom to asi jako bylo, že mi to právě strašně jako tak bavilo. Tak prej ne. Protože, no počkej, zkusíme to ještě jednou, počkej. Tak musíme trošku dál. Ok, tak. A hop, ne. Ne. Tak ještě jednou. Ne, prcej na to, no bože. Dobře, no já vím, chápu, nemáme čas. Počkej, my už máme jenom minutu 40 sekund. Jo. Dobrý, ho to tam, nech to tam. Musíme si pospíšit, no. To jsem s tím teda moc takhle nečekal. Tak počkej, jo, jenom nevím, kdo azar. Z nás dva už se tady s tím sere. Já to nebudu, to, ne. Já chceš pomoct televizí, pojď sem. Ne, nechci pomoct televizí, bože, dáj jiný věci, ne. A já právě nemám co, protože už to jim postel podělaná a tak vidíš to sama. A vždyť jsou na tom věci ještě. Ale to nejde. A až teď. OK. Si jsem se počítal, že to najednou půjde. OK. Takhle, hop. A OK, to je splněno, nebo já nevím. Vidíš sama, že jako to musí z toho spadnout. No tak jsi měl vyskočit nahoru, ne? No tak, vlez tam, Maky, musí za mnou! Za mnou! Ale vždyť já jdu, já nevím, jak tady nikdy jsem na druhou stranu, napravo. Tak, ano. Jak fungujou ty klávesnice na chození. Pojď za... Nemůžem. Proč je to tam tak malý? Pustej. Já ne...
Dej, to dám do hajzlu, dělej, tak, tak, tak. Tohle dáme sem, já nevím, kam s tím mám tady jít, prostě šup. A ne, stůl ne. Taháš jiný věci. Ne, tak pojď. Tahej, tahej, tak. Tak. No tak to ještě větší. Já hlavně nechápu, proč je tam tak malý místo, jak to tam chceš protáhnout. Ty dveře jsme ulovili. To si... Dobrý, stačí. Ten gauč tam narovnej. 7 sekund, Maki, přesně tak. Dobrý, to máme, to máme. Asi to nestíháme. Out of time. Já to tam dala! Počkej, já asi nám to fakt jako nevezmou, že jo? 11:16. Já fakt nevím, jestli jsme to udělali správně nebo ne. A to je jedno, kašlu na to, jdeme na mapu, jdeme stěhovat někoho jiného. Zas na jednu stranu musíme brát to, že tohle to je aspoň jako, že to nemusíme přesně dělat postupně, víš? Jakože, že se nám neodemykají další levely, protože tady je asi 12 levelů, který se právě udělají právě s tímhletím, co tady už máme jakoby udělaný. Takže pojďme se podívat, když tak tady na tenhle ten barák, uvidíme co... Máky, to je těžký. Ty jsi to přijmula? Stává se. To si sem děláš legraci, čuš na to, jak je to těžký. Hele. No to nevidím. To uvidíš hned. Ještě k tomu, kdy auta tady jezděj. Proč nám sem jezdí auta? Hele, já tam odnes nejdřív ty jednodušší věci, jo? Třeba hlavně nevím, kam to máme jako odnést. Já tam na ní nevidím. Dobrý, dobrý. Tak jednu věc mám. Ale co je tohleto za tekutinu? Maki, ty jsi to zase roztřískala. Já ne, předtím jsi to byl ty. No, kam se to dává? Jasně, ale teď jsem to nebyl já. Ne, sem to nepatří, to je tvoje. Je počkej, tamhle to já to mám dole. Aha. Počkej, já nevím, proč tady svítí 4 věci teďka. Kurňa, proč se to tady... Dobrý, hele, to mám. Tak jo, já taky nevím. Vyskoč. Šmara, to je... Hele, už se ti ani nedivím, že se ti to nechtělo. Jo? Jo? Tak dík. Vůbec se ti nedivím. Čekám, kdy mě do toho začneš zase překecávat. Hned po tomhle tom videjku, cože? Dobré, kufr jsem tam dal, to máme jaký vyřešený. Hlavně já doufám, že budou ty lidi spokojení za to, že jim tam takhle uděláme ty ťápoty. Ty vogo. No, nevím, byl no. Byl jako hodně spokojený, kdyby mi takhle někdo udělal ťápoty v baráku. Hele, teď jsou tady jenom fakt věci, které potřebujeme udělat ve dvou. Tak, hoď to tam, vyskoč. A musíme tady tu lednici hlavně udělat, jo? Ano. Hop. Tak, lednice a jdeme. Jdeme. Fuj. Ta lednice by byla úplně totálně v říti už. Tak, hele, šup, je tam, ta dobrý, jdeme. Ta už je dávno v říti. No jako jo, ale jako jo, myslím jako, že by byla roztřískaná už jenom kvůli tomu, že jak se tam jako hejbaly ty dveře vodní, že jo? Takhle jsem to měl na mysli. Počkej, přesun se. Jo. No. Ne. No. Ano, to klouže. Já vím, že to klouže. A proč nebylo ono zase peníze? Já jdu za tebou. Dobrý. Nejdeš za mnou. Ta hra je retardovaná. Počkej, já jdu první. Dobře, jdeme? Běž první. No tak, ale tak. Ty ruce Tak jsem z toho fakt na nervy. Nevím, koho to teďka Maki, dolů pojď, dolů pojď. Jdu dolů. Tak, nahoru. Koho to víc sere, jestli Vaška nebo mě. Maki, kam jsi to šla? Já nic nemačkám. Co se s tím děje? Tak běž, tak. Tak znova, jo? Nechci nic říkat, ale ten Vaškův hlas mě už začíná vytáčet. Jako fakt? Jako fakt. Jak to? Buď ticha. A no tak. To nejde. Musíš, protože sorry, to se nedá poslouchat. Žma, já jsem se teďko všiml, že tamhle zatím ještě jsou nějaký dvě věci. Jo, něco tam bylo. Pěkně. Počkej, to můžeme prohodit možná, ne? Hop. Zkusíme. Hop. Jo. Dobře. Teď už to tam možná půjde. Hop. Jo! Ne! Plame jako vypadni. Tak, dozadu. Musíme dál od toho. Okej. Okay. Dobrý. No, to stačí.
Pak to přesunem. Jak stačí? Počkej, tak já to posunu. Dobře, v pohodě. Já jdu taky. Ne, v pohodě, to zvládnu sama. Dobře, tak přesouvej. Já jdu pro ty malý věci, co jsme tady teda ještě našli, jo, ty zbytky. Tady něco, to je mikrovlnka. A ještě dobrý, okay. Ještě máme 3 minuty, tak si myslím, že zatím celkem ještě stíháme, ne? To nevím, auto jeď, překážíš. Tahaj maky, vajíčko, jeď. Vajíčko. Sakra. Okej, vajíčko to nezvládlo. Pojď, hele, vajíčko a rychlé nudle to zvládnou. Přemýšlím, jak to tam, my to máme dát do kuchyně. Počkej. Je, neskákej, jeď. Dobrý, tak. Kurňa. Tak. Musíš za mnou, ne dozadu. Já se snažím. No, stačí. Ten trávník, jak vypadá, ježiši. Ne, je, ne. Vezmu jich víc jednou. Víc na jednou. To zvládnem. Ne, televize. To je jedno. Už je roztřískaná. To je no, házej. Počkej, nahoru, tak. Ještě ke mně nahoru, tak a teď. Dobrý, 2 věci, ještě televizi. Hop. Je tam, dobrý. Hele, důležitý je přesně, že to tam je. Právě, já jdu ještě pro tu poslední věc, co je tady, jo. A vlastně ve finále už to tam můžeme jenom urovnat a máme to vyhotovený. Tak. Tohle to mám dát sem, dobrý. Jo, počkej, ten stůl vlastně, já ještě přetáhnu asi tu postel zase. Kam patří ta televize, nahoru, ne? Asi jo. Já dotáhnu ten stůl, pomalu. Jo, je tam. Jo, počkej, ne, ten stůl má být tady, jaj, sorry. No, sorry. Jsem dement, to tahám někam jinam, zase, dobrý, hele, šup, tudy. Co nám chybí, něco dole, hele. Jo, tady mám toustovač. To má být. Jo. Toustovač mám. Jo, tady nějaká, ne, to už máme vyřešený, tak, jo počkej, to je na tom ještě věc, aha, tohleto sem, jasně, tady, ano, a tohleto nahoru a máme to vyřešený, jo, teda ještě ten toustovač stůl podělaný, skočele, ano, super, toustovač tady a máme to, jo, ty vogo. Já bych normálně nečekal, že tohle ten barák zvládnem. Že tohle ten bude v podstatě pro nás jednodušší než ten, co byl předtím. To je jako... No, to bylo peklo tohle. Ale máme to! Moving in! Super! Ach bože! Už teďko chci říct, že mi tahle ta hra vůbec nechyběla. Mě taky ne, ale chápu ty lidi, kteří to hrajou a aby měli nejlepší score. Věřím tomu, že se nějaký najdou. Jo, určitě. Ok, já bych to teda viděl asi na to, že bychom to tady mohli lidi dneska ukončit. Pokud chcete další pokračování a že jste si o to jako docela dost psali, tak hoďte prostě like a příště bychom třeba mohli udělat prostě klidion má stěhování smaky, prostě klasiku, že budeme brát věci z toho baráku zase do auta a nebo někdy to asi můžeme otočit a uděláme zase na stěhování, no, chápem se. Takže tak, uvidíme se někdy příště a zatím se mějte. Čus. Čus.